O zbytek polívky. Tady pane, bušte. No, jako ne, nechci říct, že to mám nervy, to ne, prostě tak jako. Vítejte u nového vlogu, dneska máme teda neděli a já se jdu pustit do něčeho, co už odkládám podle mě třetí týden. A to je konečně předělání skříně z letní na podzimní. Protože prostě šaty už stejně teď nenosím a visí mi to tam, překáží mi to tam. Kratesit stejně tak nenosím teď, prostě potřebuju si to fakt přehodit. Já už jsem si teda ty věci podzimní tam dala, protože měla tady v těchhle boxech, ty už mám podle mě třetím rokem, a ležela mi to tady na zemi. A nebudu vám lhát, on se byl docela vytočený, že to tady bylo takovou dobu, takže jsem aspoň udělala to, že jsem si to prostě dala do té skříně a od té doby to mám prostě v té skříni a je to jakože je to extrémně nepraktický, prostě mám tam všechno letní oblečení, které říkám nenosím, takže budu udělat to, že to všechno vytáhnu, hlavně tady tohle a budu si to nějak vytřídit, protřídit, zorganizovat, prostě udělat z toho podzimní šatník. Nemám upřímně na to nějak extrémně teď moc času, protože malá by měla tak do 3/4 hodinky spinkat a já bych chtěla tenhle spánek dát v kočárku společně s tím, že dám s Teušem procházku, možná se u nás stavím v kavárně pro kafičko, uvidím ještě, jak to časově zvládnu, protože oni mají podle mě od 2 až dneska. Takže uvidím. A musím se teda spíš podívat, jestli mají vůbec otevřen, že byl včera ten státní svátek, no, nevím, uvidíme. A jako nebudu vám hádat, nechci se mi do toho, ale vím, že kdybych teď jako nezačala a neudělala si tady prostě bordel, tak se do toho dneska nepustím. Honza je celý den pryč, dneska hraju večera se Sláví doma, takže máme takovej den ve třech jenom. A proto jsem si i říkala, že by bylo fajn se do toho pustit. Už tady za sebou něco mám, protože jsem dneska natáčela zase takovou tu svoji outfitovou inspiraci. Řekla jsem si, abych do toho všeho, co dělám a mám, toho neměla málo, takže spíš i sama sebe hlavně teda pokusím se nějakým způsobem jako inspirovat a víc trošku ze své komfortní zóny, co se týče nějakého oblečení nebo nějaký jako módy a outfitu dávat dohromady, protože přece jenom jak jsem byla těhotná, tak jsem pak byla po porodu a prostě nosila jsem fakt jako pohodlný oblečení, přece jenom se prostě dáváte dokupy a nechcete nic, aby vás tlačilo, nebo vám to prostě nebylo pohodlný, co se týče kojení, to stejný. Je prostě potřeba být jako praktický v těchto věcech a už si myslím, že jsem víceméně, co se nějaký týče velikosti, tak si myslím, že už obleču úplně všechno, jakože i svoje úplně nejtěsnější džíny obleču, nejsou mi sice jako pohodlný, ale zapnuje. Ale chtěla jsem spíš prostě nenosit furt to stejný, přece jenom jsem prostě byla zajetá, že jsem nosila fakt jako hodně tepláky a v létě nosíte hlavně šaty a upřímně za mě jako nejhezčí, to se týče nějaký mody, asi podzimní moda, protože prostě vrstvíte už pomalu ty svetříky, je to takový jako příjemný, huňatý a vím, že mě za 2 měsíce ty svetry omrzí a budu se těšit na to jaro, až budu zase mít možnost zase odvrstovat a ne vrstvit, ale prostě je tohle něco, co, na co jsem se fakt jako těšila a tak máme to všechno vyděláno. Vypadá to trošku jako velký nepořádek, ale já si myslím, že to nebude tak hrozný. Jako jsem z toho trošku v šoku, ale no tak dalo se to čekat, že jo. Ale jako nejhorší budou třeba tady tyhle věci, to jsem si totiž řekla, že no,
když jsem si měnila naposledy šatník, nebo trošku jsem si ho předělávala kvůli malý, tak že na ty silonky se podívám potom. Nestalo se to. Na ponožky se podívám potom. Nestalo se to. Na tyhle ponožky se podívám potom. Nestalo se to. A já neustále kradu ponožky Honzovi. Ten vždycky nadává. Jako, já se mu přímě nedivím, jsou to jeho ponožky, ale prostě já nevím proč. Ale mě se snad v těhotenství jako snad jako zvětšila noha. Ne, že by mi jako napuchla, ale jako zvětšila se, jako prodloužila. A mě prostě všechny mé ponožky škrtí docela dost. Takže on vždycky kradu jeho a on je z toho trošku vyřízený, ale nevadí. No, takže prostě dneska jsem si řekla, že udělám i tohle. Mám tady i nějaký jako sportovní oblečení, do kterého se taky musím už podívat, společně s plavkama, nějaký pyžama, prostě ne, všechno to dneska udělám, ať mám krásný začátek příštího týdne a nenadávám po každý, když něco hledám, že to nemůžu najít, jo. Tady hledala jsem včera jeden kremový svetr, nemohla jsem ho najít, víte, kde byl? Úplně naspat a úplně vzadu na zastrčený, takže to jsou přesně ty důvody, proč se do toho pouštím konečně. Pak ještě potřebuji převlít postel, za ten nepořádek vzadu se ještě omlouvám, ale prostě vždycky, když když dělám něco takového, tak jakoby veškerý bordel okolo jde stranou. Jdu si ty poličky ještě vytřít a uvidíme, co pak zvládneme. Už bylo něco okolo 16:15 a já jsem byla tak šikovná, že jsem si na naší procházku ten foťák, ty se na mě usmíváš, nevzala. Ono upřímně ani nevím, jak bych to udělala, protože mít té už na vodítku a malou v kočárku, to je prostě u nás kardio, my nejdeme jako by, já takhle, já ne, celkově nedokážu chodit pomale, ale prostě s Teušem to je úplně jako jiný level, takže jsem nic natočila, omlouvám se, ale já jsem si stejně potřebovala nabít foťák a už jsem tam neměla žádnou paměť a už jsem jako nestíhala to přehodit. Ale je to zajímavý, co říkám? Teď tady furt něco žvatlala. Ale já musím říct, že víceméně už mám tak asi nějak jako hotovo. Není to úplně tak, jak by si představovala. Potřebovala bych ještě takový ty klasický organizéry, takový ty čtverečky. Ale ty bohužel nemám, protože veškerý víceméně používá Sovča, nebo má ona v tom oblečení, takže to jich jako nechci krást, i když by se mi upřímně dneska šikly. Ale jako musím říct, že momentálně to, co jsem udělala, tak teda necítím záda, ale jsem ráda, že jsem se do toho pustila. Netrvalo to tak dlouho, ale prostě, když jsem viděla tu haldu oblečení na té posteli, tak jsem se chtěla fakt jako brečet, ale říkám, bylo to poměrně rychlý. Ale chtěla jsem vám, nebudu vám teda ukazovat tu skříň, protože bych chtěla tenhle týden, co bude, zajet do IKEA a koupit si tam právě ty organizéry a fakt to jakoby dodělat a pak ukázat jakoby ten finální výsledek a ne vám to ukazovat teď a pak ještě na konci. Takže si myslím, že doufám, na konci tohohle toho vlogu vám třeba ukážu nějak jako finálně, jak jsem si to tady zorganizovala společně i s pak s kabátama a tak a botama, který si chci taky přehodit, ale nevím úplně, jestli to budu jako natáčet, protože zase nevím, jestli to je jakoby tak zajímavý a nebo je lepší prostě pak jenom ukázat ten finální výsledek, ale chtěla jsem vám ukázat hack, který teda budu letos praktikovat, co se týče jakoby organizace nebo skladování oblečení. Pro letošek jsem si řekla, že budu všechny kousky, které si chci vlastně uklidit, protože teď nebudu nosit prostě na podzim,
tak si je budu rolovat ze dvou důvodů. Za prvý mi přijde, že to ušetří mnohem víc místa celkově tam, kam si to dáváte, a za druhý, že to prádlo není pak zmačkaný, což si myslím, že je jako velká výhoda. Konečně jsem si uklidila i nějaké své těhotenské oblečení, které jsem tu měla, a malý už bude pomalu půl roku, takže opravdu tohle je všechno, co jsem si chtěla uklidit za letní oblečení. Věc, na kterou, nebo do které bych se chtěla vrhnout dneska, asi k večeru, večer uvidím, je odžmalkovat si tady tyhle svetry. Ale abyste si jako nemysleli, že prostě to bylo mít dneska všechno hotový, tak nejhorší asi za mě prostě jsem, já ztrácím ponožky, to je skřipec, pardon. Prostě tady tyhle chudinky nemají prostě svýho brášku nebo svoji ségru, a no, já jsem prostě v tomhle hrozná, to dělám i honzovejma ponožkama, i s malejma ponožkama, a prosím vás, dejte mi vědět, že nejsem jediná, která prostě jde prát prádlo, který je ve špíně a vždycky tam zapomene prostě nějakou ponožku. Tohle jsem teď objevila, když jsem si třídila nějaký ponožky. No a tohle je taková moje taška na později. Mám tam prostě teplý ponožky, vysoký nějaký ponožky, které nenosím tak často, ty silonky, které odkládám už rok, abych si je rozstřídila, a prostě jsem si řekla, že to hodím dneska do jedné tašky, a na to už jako nemám úplně kapacitu, a hlavně se mi teda jako nechce, a hlavně nemám ty organizéry, které si chci koupit, abych to do toho mohla dát. Takže to je moje výmluva, proč to je v jedné tašce. A v posledním vlogu jsem vám ukazovala, podle mě, jak nám dorazila tady tahle podložka. Je to ze stránky Pěnové hračky, není to žádná spolupráce, normálně jsme si to koupili s Honzou sami pro malou, a musím říct, že teda super. Můžete si tam víceméně buď poskládat jakoby vlastní tu sérii těch čtverečků, anebo oni už tam mají nějaký jako předvybraný. A my jsme tady vzali tyhle s takovou jako ovečkou, a tady je tlapička a tady je lama. Dá se to samozřejmě i vyndat, ale nebudu to teď dělat před malou, protože možná by pak do toho rejpala, viď? A musím říct, že teda na tom trávíme teď poměrně každou část dne a baví to. Já jsem to teď právě přinesla takhle do ložnice, aby to byla se mnou, a vypadá spokojeně. Mám teda na tom i tu podložku, protože aby to měla zatím jako měkčí. Já se jdu a teď akorát pustit do receptu, který už jsem teda dělala, a někdo si o něj řekl dolů do popisku a slibovala jsem mu, podle mě mi psal i několikrát, jestli bych to už mohla nazdílet, takže jdu konečně na to, protože jsme byli teď, co je dneska neděle, takže jsme byli v pátek v řeznictví a koupili jsme tam zase nějaký maso, a právě já tam kupuju ty paličky, takže jdu na to, jako upřímně nechce se mi, ale říkám si, že aspoň prostě budu mít hotovou večeři a pak to dám jenom do trouby. Je to takový ala medovo-kokosový kuře. Já mám teda ty kuřecí paličky, takže to budu dělat z paliček, ale asi to můžete udělat klidně i z celého kuřete, ale já jsem to teda nikdy nedělala. Já to dneska musím trošku si udělat podle toho, co mám doma, protože je tam potřeba 6 lžic kečupu, nebo podle toho, kolik máte toho masa, ale já už mám jenom tenhle zbyteček, takže tam dneska přidám tady to, tu chili omáčku. Budete tam teda potřebovat med, gyros koření a trošku oleje, protože já teda používám tady na tohle slunečnicový, protože mi přijde, že ten klasický oliváč se prostě do toho jako nehodí, nevím, úplně ho nemám ráda jakoby na pečení nebo na věci, které jako marinuju a peču. Když normálně dělám jako kuřecí maso na grilu, tak mi to nevadí, ale jakmile je to něco jakože na pečení, tak mi přijde, že ten olivový olej není úplně na to nejlepší. Takže začnu, že si dám všechno do misky a pak tam k tomu přidám ty paličky. Jak jsem říkala, nemám tolik toho kečupu, takže tam prostě dám zbytek. Přidám tam teď med. My nemáme takový ten jako tekutej. Máme tady tenhle od Honzový babičky.
směs vypadá nějak takhle. Já to teď teda pořádně zamíchám, ale až budu mít obě dvě ruce, protože to potřebuji držet tu misku, aby mi nelítala. A pak do toho vložím to maso. Máme to hotový a já to teď přikryju potravinářskou folií. Dobrý je to ideálně třeba na 3 hodinky dát do lednice, aby se to pořádně namarinovalo, ale stačí i když tak aspoň ta půl hodinka. Samozřejmě čím díl, tím líp, ale já vždycky se snažím, protože ne vždycky prostě si vzpomenu 3 hodiny předtím, než dovařit cokoliv, že to potřebuju namarinovat, tak aspoň těch 30 minut je ideální, aby se to všechno dalo dohromady. Ty bobino, co tady děláš? Co tady děláš? No. Tak máme tu menší fail. Já jsem šla předehřát roubu a že si půjdu vytáhnout to kokosové mlíko a zjistila jsem, že žádný kokosové mlíko nemám. Já jsem si myslela, že jsem ho ve čtvrtek kupovala, proto jsem v pátek kupovala ty paličky, že jo, logicky. No. Takže k večeři budu muset vymyslet něco jiného. Jako mám pořád tu rýži, kterou jsem dělala včera, takže si k tomu asi udělám něco jináčího a ten recept asi dodělám zítra, no. Takže se mi to bude marinovat. Dobrý. Takže se mi to bude marinovat 24 hodin. Já se na to tak těšila. Nemáte ani tušit, úplně jsem se těšila na tu omáčku, protože já bych to mohla udělat bez toho, ale to prostě není ono. Takže... Hlava. No nic. Já jsem se nakonec ohřála takovou polivku, co jsem se dělala teď v týdnu. Tak jsem si říkala, že ji aspoň dojím. A... Víte, jak to dopadlo? Tady přišel ten malý bušt. A chce ode mě mrkev, takže... Já se ještě musím dělit. O zbytek polívky. Tady pane buštem. Chápete to? Loudil jeden. Loudil je to. No. Pokračujeme ve vaření. Máme hotovo. Nic moc. Dneska už máme teda středu a já skoro po půl roce vyrážím na fotbal, což je hustý, že už je to tak dlouho a nebudu vám hát, jako chybí mi to prostě, byla jsem zvyklá chodit prostě víceméně pořád, Sofie to bolí. A no, dneska jdu poprvý, tak jsem na to zvědavá. Doufám, že to tady bude všechno v pohodě, tady s tou prdelkou, dneska bude s babičkou. Nabídla se mamka, že by jí pohlídala. Takže
No, jako ne, nechci říct, že z toho mám nervy, to ne, prostě tak jako je to moje mamka, ale ale u tohohle toho malýho skřítka prostě člověk nikdy neví a musím to teď položit, nebo mi teď vytrhá všechny vlasy, co mám na hlavě, protože koukejte na to. Už nám začalo to krásné období. Takže čekáme, viď? Au. A možná, pokud se mi to ještě povede a budu mít čas, tak vám rychle ukážu, co mám na sobě. Musím to ukončit tady, to není možný. Už se nám začíná dosmívat, takže my máme doma velkou tmu už, ale snad něco uvidíte. Můj outfit. Vzala jsem si tady ten šedý svetřík, přesto tady to vlněný sáčko béžový, džíny, možná by byly lepší černý, ale mám skinny a nemám úplně náladu se nějak v nich jako bejt v nich upala, chci něco pohodlného, takže jsem si vzala tady ty mom jeans. Už jsem si vzala vysoký boty, protože už tam začíná být docela kosa, černou kabelku a vlasy mám takový jako, no, že jsem byla prostě celý den s dítětem doma. Ale jo, to jde. Takže outfit. Vyrážíme. Já jsem dneska s rodičema vyrazila na samozběr jablek. Podle mě se vám to už zmiňovalo v nějakém vlogu, že naši byli a už jsme to víceméně všechno zpracovali. A teď už tady mají i jakože zimní jabka, které by měly teoreticky se nechat uskladnit a v průběhu prostě zimy je můžete jíst, měli by vydržet až do února. Uvidíme, jestli nám to vydrží doma nebo ne. Malá mi spí v kočárku a my jsme tady. A teda jsou výborný ty jabka. Takže jdeme na to. Uvidíme, kolik toho nazbíráme a to je náš takový sobotní výlet dneska. A je to tady nádherně klidný a no, je to teda docela daleko, hoďka čtvrt za Prahou, ale určitě to stojí za to. Tomorrow, would you pretend that you're in love for me? Just the hell of it. I never say enough, put on my best show. But if I'm gonna die, oh. Takhle se houpeš? Houpy, houpy, houpy? Je 5 hodin. My jsme se podle mě tak před hodinkou vrátili z toho samozběru. Nazbírali jsme 80 kilo jablek. Ale trvalo nám to třeba 3/4 hodinky. Fakt, jak jsme byli ve třech, tak to byla rychlovka. Krásných, můžete si prostě nazbírat, jaký chcete. Takže my jsme měli nějaký Golden Delicious. Ty jsme teda brali jenom jednu tašku, že si čak z toho s mamkou uděláme pyré a pak jsme brali ještě jedny, já se když tak zeptám mamky, já jsem si to pamatovala, ale už mi vypadl ten název a ty jsou teda neskutečný, těch jsme brali podle mě asi 65 kilo. Takže to byl víceméně skoro náš celý den dneska, venku už je tma a já teda nevím jak vy, ale na mě ten posun času se jako docela brutálně podepsal. My jsme měli 2/4 s Honzou do té IKEA, jak jsem říkala na začátku vlogu, že tam chci zajet, tak vlastně jediný den, kdy jsme mohli, byl čtvrtek. A nakonec jsem to odpískala, protože malá začala samozřejmě dřív vstávat. Jako to večerní, ta večerní rutina víceméně nám jako zůstala furt stejná. Ale prostě to ráno fakt stává o dost dřív, než stávala předtím a já jsem prostě byla nějaká úplně přejetá.
A venku podle mě nebylo ani nejlepší počasí. Já jak mám tak úplně všechny dny, mám prostě zalitý do jednoho a já mi přijde, že já si prostě vůbec nic nepamatuju teď. Jako někdy si říkám díky bohu za ty vlogy, že aspoň vím, co jsem dělala, protože někdy si říkám, dneska je pátek, co jsme dělali třeba ve středu. Ale to odbíhám od tématu, prostě jsme nikam nejeli, nechtělo se mi, byli jsme jenom tady u nás na nějaký další procházce a upřímně to mi stačilo, jako kdybych mohla, tak sedím a celý den koukám jenom do zdi, ale to prostě s malým miminkem nejde. No a... Tě. A tady mám pořád ty svetry na odžmolkování, protože jsem se k tomu večer nikdy nedostala, buď jsem seděla u počítače a jeden večer jsem byla na tom fotbale, takže prostě nebyl vůbec čas. A... Tak se do toho asi pustím dneska, protože Honza je teď na fotbale, mají zápas o 6. A večer jdou si někam sednout s klukama, protože si myslím, že už se narodil nový člen do kabiny. Další miminko řekni, další miminko se narodila. Co? Ale tak jako celkově, že nikdy dlouho nebyli, tak asi si budou někam určitě sednout. Takže budu sama doma jenom s dětma a ano, to je už dítě. A takže uvidíme, že si budu dělat něco na počítači, ale spíš bych si chtěla odmolkovat ty svetry, protože mi to tady už leží týden. Já jsem pak hrozná tady v tomhle, takže abych to mohla uklidit pak. A ještě jsem vám chtěla říct jednu věc, a to je, že jsme rozkoukali s Honzou seriál Mozaika lží na Netflixu. První díl byl takový jako nějaký, pak se to trošku rozjelo, jako dala bych tomu asi 70%, ale není to špatný. Jsme poslední, podle mě máme přece poslední díl a jako dokoukáme to, nevím, jestli se třeba Honza na to dneska nekoukal na hotelu, uvidím, co mi řekne. A ještě jsme rozkoukali na Voju Extraktory, která vychází pouze v pátek a je to teda český trailer, nějaký seriál podle... Oni jakoby podle skutečné události, ale asi to podle mě úplně není doslovný, je to jenom jako námět. Tak to je docela dobrý, na co jsme koukali včera. A teď jsem objevila na Netflixu Gossip Girl, super drbnu. Podle mě tam je někdy byla, ale pak ji dali pryč a teď tam znova je. Takže to tady mám většinou jako kulisu. Že to poslouchám buď to, anebo Gilmorky, to je taková moje klasika, ty jsem viděla milionkrát, takže... Nemám o co přijít, stejně jako se super drbnou, ale prostě aby tady něco hrálo. Takže tak, podzimní takovej náladička, víš? Jo. Ty koukáš na tu kameru, víš, co mamka dělá? To je zajímavý, řekni. Teo? Tak musím říct, že paráda. Já tady ty ponožky jsou teda kašmírový. Kupovala jsem si minulý rok v Mangu a nosila jsem je celou zimu. Jsou fakt úžasný. A měla jsem je už hodně ožmolkovaný, prostě to ten materiál tak dělá. A teď, jak jsem si to odžmolkovala, tak koukejte, je jako nový. Takže jdu se vrhnout na další kousek. Thank you.
Tak moje všechny svetry vypadají upřímně jako nový, stejně jak ty ponožky. Já jsem si tady tenhle stroječek pořídila na tenhle podzim, protože já jsem předtím měla nějaký možná z Lidlu nebo odkuď, ale už to nebylo úplně vončo. Takže jsem si říkala, že si potřebuji právě pořídit nějaký novej a tady tenhle teda naprostá bomba. Však vám dám linku dolů do popisku a je to parádní, protože není na baterky a dá se normálně klasicky jakoby nabíjet přes USBčko, takže to je taky super a už tady musím jít pustit nahoru tady tohle mýho buštíka. Co? Če. No pardon, že jsem ti tady zabrala místo na gaučíku. You'll forever leave me wondering if I'm gonna die tomorrow. Would you pretend that you're in love with me? 'Cause I'd be so bad. Never say it out loud, won't let it show. But if I'm gonna die, I hope you know you were my own. Jsme měli teda dneska hodin takovou klidnou a pohodovou neděli s Honzou, zašli jsme si na oběd, na kafe a pak ještě na fotbal, že jsme na Dukulu s táborem, hrál tam Honzi kamarád, tak jsme ho šli podpořit i takhle s malou, já i teda teďko jim, jsme dorazili domů, je něco okolo 4:30, Honza šel pro Teouše a jdeme na procházku, nebudu vám hát. Úplně se mi nechce, ale prostě vyrazíme, ono možná malá ještě usne v kočárku pak, takže to bude fajn a no prostě říkám, taková klidná pohodová neděle, no nic se neodehrávalo úplně zajímavého. Hele, ty pí. Co fiku? To je hrozná keliška to dítě moje. No, ty jsi keliška malá. Papej. Můj dnešní outfit, dělala jsem si tady to vlněný sako zase, kašmírový svetr, džíny, tady ty New Balance, který jsem si vyprala. Máme co okolo 9. hodiny, já už mám poprchá se s Teušem, dala jsem si rychle sprchu a udělala jsem si akorát čaj a budeme si pustit asi poslední díl Mozaiky lží na Netflixu, ať to dokoukáme. Nakonec se na to Honza taky nekoukal, takže to můžeme takhle aspoň dokoukat spolu a já bych tady vlog asi pro dnešek už úplně ukončila. Takže doufám, že se vám líbil, určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu a na TikToku, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího vlogu, nebo no, bude to určitě vlog, takže zatím pa.